Ahoj milí diváci, vítám vás u nového videa, které jsem si opět připravil ve spolupráci s ČBDB a ukážu vám další knížky, které jsem si vyhlédl za poslední dobu. Možná si teď říkáte, proč vůbec natáčím opět před knihovnou, když jsem v minulém videu zmiňoval, že bych chtěl natáčet venku, leč počasí se mi snaží házet klacky pod nohy a nejenom asi mě, je zase zataženo, je chladno a v tomhle počasí rozhodně nebudu natáčet venku, protože jednou mi to stačilo. Tak teď ještě pro tentokrát a doufám, že pak na nějakou dobu se přesunu do venkovního prostředí ještě před mojí knihovnou v teple domova. Mám tu pro vás opět 7 kousků, které bych vám chtěl představit. Není to zvlášť nějak tematicky zaměřené, je to takový pelmel, mix všeho chuť. A já doufám, že se vám alespoň 1-2 kousky zalíbí stejně jako mě. Takže pojďme rovnou na to. Vezmu to opět postupně, takže já vám tady představím nejprve 2 knížky, které jsou pro děti a mládež, a pak ty zbývající, které jsou většinou pro dospělé čtenáře. A jako první tady mám Lovci klíčů, záhada měsíčního kamene. Tuhle knížku vydalo nakladatelství Baronet a Baronet se rozhodlo taky vydávat dětskou literaturu, takže začali mimo jiné vydávat i tady tuhle sérii Lovci klíčů. A Lovci klíčů, respektive tento první díl, vypráví o 2 hlavních dětských hrdinech, o Cleo a Evenovi, kteří jsou ve školní knihovně a najednou školní knihovnice tak se někam ztratí, zčista jasna, a tak se jí děti vydávají hledat. Narazí na takovou tajnou chodbu v knihovně, takovou tajnou místnost s chodbou, kde je taková záhadná knížka a v jejich stránkách je právě uvězněná ta paní knihovnice a oni se do té knížky, dejme tomu, nějakým způsobem ponoří do těch stránek a prožívají jedno takové dobrodružství a jejich cílem je vyhledat klíč, který vede právě k osvobození paní knihovnice. Je to typická dobrodružná dětská knížka. Jak někteří z vás možná víte, já jsem na dětské knížky docela úchylák a musel jsem si tady tuhle knížku přečíst taky, protože to má velké písmenka, mám to rychle přečtené a mám pocit, že jsem velký frajer, protože jsem najednou přečetl za jedno odpoledne jednu knížku. Na jednu stranu se musím přiznat, že jsem od této knížky čekal asi trošku něco víc. Na druhou stranu, jak jsem řekl, je to napínavé, je to dobrodružné, je to to správné dětské čtení a člověk zkrátka musí počítat s tím, že to je tak krátké vzhledem k tomu, že to je série a budou to takové menší kapitolové příběhy, které budou mít jistou návaznost. Pokud chcete tedy pro svá dítka něco dobrodružného a něco, co je zabaví, tak hledejte Lovce klíčů. S nakladatelstvím Kubu se teďka podíváme na jeden novodobý trend a to jsou youtubeři, konkrétně s publikací Já YouTuber 4. Opět další pětice youtuberů, kteří mají nějaký fanoušky, mají nějaký určitý dosah a jsou vyhledávání v YouTube sféře a konkrétně to jsou, já to s dovolením budu číst, protože si je všechny nepamatuju, Kerry Kirsten, Vidrail, Zachy, Veronika Spurná a Johnny Valda. A jak už název logicky napovídá, jedná se o 4. díl z pomyslné série Já YouTuber. A knihu bych rozdělil na takové 2 pomyslné poloviny. První polovina je psaná stylem deníkových zápisů, které jsou navíc doplněny o nějaké tipy a triky, například jak si založit facebookovou stránku a používat ji k sebepropagaci, nebo jak se dostat co nejlevněji k nějakému hezkému foťáku a začít natáčet videa, jak se zlepšovat, jak například používat Instagram, jak se socializovat pomocí YouTube a podobně. A druhá polovina je už vyloženě o těchto 5 lidech. Každý tento youtuber je uveden nějakými základními vlastnostmi, to znamená nějaké jeho oblíbené filmy, výška, váha, odkud je, co ho baví a podobně. A pak už je s ním veden rozhovor, skrz který se právě dozvídáme ty podstatné, nejpodstatnější informace. Já se musím přiznat, že tady tuhle komerční YouTube scénu nějak extra nesleduju. Sice paradoxně já taky natáčím videa, ale nemám úplně extra čas a chuť ty videa sledovat. Vůbec nevím proč. Právě proto mi přijde super, když se o těch lidech můžu aspoň takhle něco dozvědět, i když na ta jejich videa vůbec nekoukám a možná třeba ani koukat nebudu. Je totiž hodně zajímavý si aspoň přečíst názory těch daných lidí třeba na nějakou určitou problematiku nebo to, co je opravdu baví a co by chtěli dělat do budoucna. To mi přijde hodně super. Z těch 5 lidí, kteří jsou uvedení v tomhle díle, tak asi nejvíc znám Zachyho. Jeho tvorba se mi strašně líbí a dlouho jsem od něj vlastně nic nesledoval. Každopádně to, co jsem od něj viděl, bylo strašně super, líbí se mi to
ale jak říkám, taky ho nesleduju nějak pravidelně. Každopádně určitě stojí za zhlédnutí a určitě stojí podle mě za zmínku i ti další, i když paradoxně jsem je taky vůbec neviděl. Není to tedy tak, že byste po knížce měli nějakou velkou extra chuť se na ta jejich videa podívat. Nicméně si myslím, že tyhle knížky jsou správná forma na to, jak projevit svůj názor a jak si to můžou ty lidi přečíst a může to taky nějakým způsobem ovlivnit. Takže doporučuju. Z nakladatelství Plus tu už mám něco pro dospělejší čtenáře a tou je vtipná knížka Gauč. Do téhle knížky jsem se fakt snadno začetl a je to neskutečně vtipné. Knížka vypráví o třech mužích, které osud svede dohromady do jednoho bytu, kterému vévodí takový velký oranžový gauč, který je i tady na obálce. A sejdou se ve složení Tom, který je počítačový hacker, pak Tri, který je podivín svým chováním, tak trošku hippie člověk, prostě free. A třetí je Erik, který je sukničkář, je to děvkař. Ale hej, mít rád holky, já v tom nevidím nic špatného. Nebudu vám prozrazovat nic důležitého, jenom řeknu, že právě kvůli tomu gauči tak se rozhodnou tady tihle tři týpci jít na jedno takové velké dobrodružství, které se tak trošku zvrhne v záchranou akci. Já si nemůžu pomoct, ale tím, jak jsou tam tři týpci, je tam gauč a tím stylem, jak je to vyprávěné, tak mi to strašně připomíná Tři muži ve člunu. Akorát tady nejsou tři muži ve člunu, ale jsou to tři muži s gaučem. A taky k tomu úplně sedí to, že číslování téhle knížky končí na čísle 333. Náhoda? Nemyslím si. A fakticky, kdo chce oddechové čtení, vtipné, zároveň takové svižné, tak by si měl přečíst gauč, protože je to něco, co člověka pobaví a u čeho člověk vypne ani neví jak. Od vtípku přejdeme k něčemu vážnějšímu a tím je detektivní román Maestro. Maestro by se mi normálně jevila jako klasická, ničím zajímavá detektivka. Každopádně tady je to trošičku okořeněné tím, že sice se tam stanou vraždy, je jich tam víc, ano, skutečně, je jich tam víc. Jenže tady je zvláštností to, že ty vraždy, které se stanou, jsou inspirovány skutečnými detektivními romány. A mně osobně to přijde fascinující, tedy ne, že jsem úchylák a přijde mi fascinující vražda, to ne, ale přijde mi fascinující, že si někdo vezme námět z nějaké jinačí detektivní knížky a převezme ji do své knížky tak, že se prostě tam stane ta vražda jako v jinačí detektivní knížce, jestli se chápeme. A je to hodně dobrý nápad, je to hodně dobře provedené a fakt se mi to líbí. A jak já už detektivní romány a thrillery nemusím číst úplně pravidelně, s nějakou velkou vášní, tak Maestra si rád dočtu celého. Od detektivního románu se přesuneme jenom o trošku dál, a to tedy k thrilleru Dobří sousedé z knihy Zlín. Spisovatelka Serech, která je hlavní hrdinkou tohoto románu, tak se přestěhuje za svým novomanželem do jednoho městečka, avšak po určité době se začíná dozvídat ne úplně hezké věci o svých sousedech, o svých přátelích, anebo naopak taky o svém manželství. Naštěstí dobří sousedé mají jenom nějakých 240 stránek, tudíž autorka nemá nějaký prostor k tomu všecko protahovat, jak je to u těchto psychologických thrillerů a u těch detektivek úplně běžné. Nemusí protahovat, nemusí nic složitě vymýšlet a prostě jde přímo k jádru věci. A proto je to opravdu napínavé a atmosférické a má to právě tu atmosféru, kterou můžete krájet a můžete si ji pak vzít do ruky, protože je tak hustá. Na poměry tedy psychologických thrillerů a detektivek je to krátká knížka, kterou budete mít slupnutou za chvilku a zaručuju vám, že nudit se nebudete. Pohřbený život od Elena Eskense z nakladatelství XYZ je další psychologicko-kriminální thriller. Knížka vypráví o mladíkovi, jenž má za úkol do školy, do hodiny literatury, připravit povídání právě ne o někom známém, ale spíš úplně neznámém. Takže si vybere tamního starého muže, který byl usvědčený z vraždy. Potom, co se onen starší muž vůbec rozhodne souhlasit s rozhovory s mladíkem, tak po několika málo rozhovorech dochází k takovému nečekanému rozuzlení a to, že byl odsouzen neprávem. A mladík Joe se tedy rozhodne, že se jméno staršího muže bude snažit očistit zpětně. Ale jak brzy pozná, není nic snadné a není nic zadarmo a cestu mu lemuje spousta překážek.
Jakože není to nic úplně top, něco, co bych úplně vyzdvihoval do nebes, ale čte se to dobře a nedělá to krimi thrillerové literatuře žádnou ostudu. Co ale musím na téhle knize vyzdvihnout, je to, že i přes ten pomalejší rozjezd, jak už to tady i u těch knížek bývá taky typické, tak tu dynamičnost, protože knížka obsahuje spoustu krátkých kapitol, ta kapitola má vždycky tak 5-7 stránek maximálně, takže opravdu to ubíhá a pořád máte co číst a vždycky jedna kapitola skončí a řeknete si super, a co dál, tak já si přečtu ještě jednu kapitolu. A takhle jdete stránku po stránce, kapitolu za kapitolou a opravdu se to čte takovým tím jedním dechem. A to jenom tím, že jsou ty kapitoly fakt krátké, takže pokud máte strach, že vás to nebude bavit a že prostě do poloviny knížky se budete nudit a nevíte co, tak si myslím, že naopak tohle je právě ten perfektní příklad toho, že ty kratší kapitoly fungují úplně bezvadně a já, který tady na tohle taky obyčejně nejsem, tak musím říct, že super. A jako poslední knížku z mého výběru, tu mám z nakladatelství Paseka, Reputaci od Juana Gabriela Vasquéze. Latinskoamerického autora, jehož tvorba připomíná například tvorbu Gabriela Garcia Márqueze nebo Iana McEvena. A je to tak, já osobně mám pocit, už při samotném začátku, že se teprve zžíváte s tím příběhem a s hlavním hrdinou a máte ten niterný pocit, jako kdybyste už do toho vplouvali a něco vás prostě hlodalo a donutilo číst dál a dál a chcete vědět, co přesně jako se stane a co se bude odehrávat potom. Nemá to nějaké extra dynamické prvky a něco, co by vás prostě rozhoupávalo a něco, co by tam bylo fakt vyloženě akčního, ale i přesto máte takový ten pocit, kdy v tom příběhu čtete úplně o všem, protože i Vasquez používá květnaté popisy a ty se k tomu úplně nejvíc hodí. A taky právě z toho důvodu, že mnohem víc než dialogy v této knize právě... Ne. A právě taky z toho důvodu, že mnohem víc než dialogy v této knize najdete popisy. Vnitřní rozbory toho, jak hlavní hrdina uvažuje, o čem přemýšlí a podobně. Abych se přiznal, na téhle knize mě zaujaly dvě věci. Tady tahle psychoobálka a za druhé taky podobnost s Márquezovým jménem. Márquez, Vasquez, chápeme se? A ten obsah mě nesklamal. Ba přímo naopak natchnul mě, protože knížka představuje hlavního hrdinu muže, který je na vrcholu své kariéry, je to ilustrátor, malíř, karikaturista a v tom momentě na vrcholu své kariéry tak najednou se stane jedna taková událost, která mu ne přímo zhatí život, ale docela dost otřese jeho reputací. A my sledujeme, jak tady tahle událost a to, že to otřese tou jeho reputací, tak jak to ovlivní jeho, jak to změní jeho život. A myslím si, že tady tahle proměna takového člověka tak je velice zajímavá na čtení a sledování a zkoumání a podobně. Já vždycky tady tyhle knížky přirovnávám k takovému, dejme tomu, dost artovému umění, třeba ve filmech, anebo modernímu umění, v tom klasickém výtvarném umění, protože jsou to knížky, které nemají nějaký prvoplánový děj, ale musíte jít trošičku do hloubky a pátrat v nich a trošičku číst mezi řádky a to je přesně to, co jednou za čas potřebuju a co jednou za čas možná potřebuje každý z nás, takže pokud máte rádi Márquezovu tvorbu nebo právě Iana McEvena, kterého jsem tady taky zmiňoval, tak si myslím, že tohle je to nejideálnější čtivo. A opět jsme došli do finiše, dámy a pánové. Já děkuji, že jste se podívali na video a jak už pořád zmiňuji, nezapomeňte se přihlásit na ČBDB a některou z těchto knížek, která vás potenciálně zaujala. Doufám, že jich bylo hodně. Tak si dejte do poliček a do wishlistů. Uvidíme se u dalšího videa. Když tak mi zkuste i napsat, co zaujalo v poslední době vás. Já tady pro vás mám připravenou tady hned vedle taky další pěknou kupičku na další video. A nezbýváme nic jiného, než se s vámi rozloučit a zatím ahoj.